Nazdar Plzeňácí a zbytek Čech. Tady Vence a Honza z kapely Broken 45. Chceme vás pozvat na takovou menší akci za boleveckýma kolejema a zahrát se pěkně 21.4. v úterý. Je to Excelent Light Show, na Facebooku už to má potvrzených víc jak 2000 lidí. O 4 tam vystoupíme my, po nás kapela Lola Běží a celý to zakončí PSAčka. Můžete se těšit na jedinečnou light show, pivko, bude tam zábava. Těšíme se na vás, uvidíme se tam, zdar.